Milé ženy, divačky a čtenářky videoportálu Kondice, velmi vás zdravím, velmi srdečně a zdravím i diváky a čtenáře videoportálu Kondice, protože mezi vámi jsou nejenom ženy, ale také muži. A to dnešní téma bude pro obě dvě skupiny, pro muže i pro ženy, protože budu hovořit o mužských a ženských energiích, neboli o energiích slunce a měsíce. Určitě se vám během vašich dní stává, že pociťujete obrovský příval energie, jste velmi vitální, máte touhu tvořit, být akční, jít si třeba zasportovat, něco nového udělat, vytvořit. A potom zase můžete vnímat v jiných částech dne nebo měsíce určité energetické propady. Slabost, nedostatek energie a spíš se tak jenom oddáváte odpočinku a klidu. Proč to tak je? Protože zaprvé v různých fázích dne i v různých fázích měsíce, které ještě umocňují ty účinky vlastně cirkadiánního rytmu a vnitřních nastavených biologických hodin, jsme takzvaně pod nadvládou slunečních energií, yangových sil a měsíčních energií, takzvaných yinových sil. Děje se tomu tak v rámci dne a děje se tomu také ve fázi měsíce, což tedy více pociťují samozřejmě ženy vlivem svého cyklu. Měsíc na nás velmi působí. A my si dnes povíme něco o tom, jak udržet rovnováhu svého organismu, jak ji podporovat, jak podporovat tu vnitřní rovnováhu, která vede k celostnímu zdraví. To na úrovni vědomého pohybu, vědomé práce s myslí a vědomé stravy. A začal květen. 3. května, což bylo tedy včera, se slavil Den slunce. A den měsíce si můžeme uvědomit každý měsíc, když je úplněk anebo nov. A určitě vnímáme, že slunce i měsíc na nás působí nějakým způsobem a ovlivňují náš život. A slunce vlastně zastupuje takovou velmi horlivou, proaktivní sílu, energii, která dává, která rozdává, která je velmi akční a pojí se k ní kvality jako odvaha, síla, stabilita. A naopak měsíc sebou nese úplně jiné kvality. Měsíc odráží. Měsíc sám o sobě není zdrojem světla, ale odráží, reflektuje to, co na něj dopadá. A měsíc se pojí s ženskou energií. Lunární energie je ženská energie, energie jinová. A ta na sebe navazuje kvality jako přijímání, trpělivost, soucit, sebereflexe, takové přemítání a sklidnění. A proč o tom všem mluvím? Nejsem žádný astrolog, já jsem trenérkou jógy, jogové terapie a funkčního tréninku. A to, co dělám ve své profesi již víc než 10 let, tak by se dalo shrnout jako mentoring v oblasti zdravého pohybu, funkčního pohybu a mentoring v oblasti vědomé práce s myslí. Určitě všichni znáte mandalu yin-yang, prostoupení, vzájemné prostoupení mužské a ženské energie. Mužská energie je ta yangová, ta velmi proaktivní, projekční, odvážná síla a yinová je ta něžná, přizpůsobivá. Mužská energie je třeba oheň a ženská je ta voda, která plyne, ta tichá voda, která břehy mele. A náš život vlastně doprovází proměnlivost těchto dvou energií, ať už jste muži nebo ženy.
Co našemu tělu svědčí, tak je držet si rovnováhu nebo se k ní stále vracet. Jednou vybočíme směrem k přílišné aktivitě, připraví nás to o energii a sílu a potom tu sílu musíme opět vstřebat a dočerpat při odpočinku. A někdo zase tíhne víc k tomu, k té nečinnosti, řekněme, možná trošku lenivosti, a opět v tom těle se všechno zase zpomalí. O co jde? Jakékoliv vybočení z té rovnováhy vlastně tělo určitým způsobem a celý organismus vysiluje, protože tendence těla je vracet se do svého středu, do pomyslné rovnováhy, která je vlastně tím ideálem. Možná už dneska ten ideál té rovnováhy je tak trošku sci-fi, protože je velmi těžké si ho udržet. Nicméně to je ten směr toho našeho směřování. A jakékoliv vybočení z té rovnováhy, ať už tak nás připravuje o určitou sílu, protože ten organismus se vrací zpátky do toho středu, do té své homeostázy, protože ve stavu homeostáze, v té rovnováze, má nejlepší schopnost regenerovat, uzdravovat, harmonizovat se, jak na těle, tak na duchu, upevňovat imunitní systém a vlastně navracet rovnováhu všem našim orgánům a tak dále. Takže směřování v tom životě by mělo být směřování do středu. To znamená konstantní obnova rovnováhy. Rovnováhy mezi silami slunce a silami měsíce. Můžeme to vidět i v přírodě. Běžně v přírodě se střídá den a noc, střídá se aktivita a odpočinek. I zvířata spí. Všichni potřebujeme regenerovat. A pokud to vychýlení je do jedné strany, tak směrem ke slunci, tedy nám hrozí v našem západním uspěchaném světě, k té přílišné proaktivitě bez možnosti vědomého odpočinku nebo spíš neochoty k vědomému odpočinku a regeneraci, tak to potom může vést k velice závažným problémům v oblasti zdraví těla i mysli a poté se potýkáme v té naší vyspělé civilizaci s velmi vyspělými civilizačními chorobami, které už většina z nás považuje za běžnou součást života, ale ono tomu tak vůbec nemusí být. Jako lektorka jogy pracuji s jogovou terapií a z pohledu jogové terapie prochází, anebo taky z pohledu třeba čínské medicíny, prochází tělem spousta energetických drah. V józe jim říkáme nádí, v čínské medicíně se jedná o takzvané meridiány, ale řekla bych, že to jsou velmi, velmi podobné nebo stejné fenomény. A z hlediska tedy jogy prochází v oblasti páteřního kanálu jeden hlavní energetický kanál, kterému se říká Šušunga. A kolem něj jsou jako šroubovice DNA se vinou dva další kanály, Ida a Pingala. A Ida je nositelkou nebo nositelem měsíční ženské energie a Pingala naopak vede tu mužskou, tu proaktivní energii. A měly by být v rovnováze tak, aby tím hlavním energetickým kanálem stoupala energie, které se říká kundalíny. Pojďme se zaměřit na to, abychom harmonizovali své každodenní činnosti v oblasti vědomé práce s tělem, s myslí i třeba v oblasti stravování z pohledu vyrovnávání energií yangových a yinových, slunečních a měsíčních, mužských a ženských. Tak, abychom vždy nacházeli tu rovnováhu mezi tím, kolik toho ze sebe vydáváme a kolik toho vstřebáváme a přijímáme. Pojďme se zaměřit na pohyb, na sport, na vědomou práci s tělem.
Mezi aktivity, které patří mezi ty yangové rozvíjející především mužské kvality, výkonnost, cílu, odolnost, stabilitu, vytrvalost, tak to jsou aktivity spojené s velkým výdejem tepla. Může to být běh, může to být cyklistika. Samozřejmě záleží, jak si to pojmete. Může to být nějaký výkonnostní, může to být také výkonnostní jízda na kolečkových bruslích. Zápasy v různých kolektivních sportech jsou takovým typickým příkladem využití té mužské energie. Pokud ovšem do toho vědomého pohybu zapojíme plynutí bez ohledu na výkonnost, bez ohledu na srovnávání se, bez ohledu na to, jak to všechno dopadne. A jde nám spíš o ten prožitek a vnímáme hodně své celkové vnitřní naladění, možnosti těla, kterým přizpůsobujeme ten pohyb. Tak už ten pohyb začíná přecházet v takovou vědomou jinovou aktivitu. A čím je pomalejší a vědomější, tím je více jinový a sklidňuje. No a mezi takové typické jinové aktivity těla jsou spíš pasivity, při kterých načerpáváme sílu. Takže si můžeme v rámci harmonizace svého těla dopřát třeba masáž, nebo si zajít do sauny, nebo si jen tak zalenošit na gauči s knížkou a opravdu nechat tělo spočinout. Ale určitě, pokud chcete rozvíjet své tělo, tak si můžete dopřát třeba i pomalou jogu nebo jiné formy cvičení. Tak co se týká práce s myslí, tak naše mysl se tak jako přehřívá, přepaluje ve chvíli, kdy příliš přemýšlíme, logicky analyzujeme a naše mysl se pohybuje na beta vlnách. Je to takové to rácio, které nás vede a řídí. A to je vlastně po většinu dne. Takovéto zapojování mysli nás stojí obrovské množství energie. Energie, kterou potřebujeme dočerpat, protože víme, že mozek spaluje obrovské množství energie. Je to třeba i proces učení, proces rozhodování se, proces analýzy, prostě všechno, veškeré aktivity myšlenkové, do kterých zapojujeme analytické, logické myšlení. No a jaké jsou ty aktivity nebo zase pasivity, které sklidňují mysl a mozek natolik, abychom i na úrovni mozku mohli dobře regenerovat, abychom dopřáli té mysli prostor pro regeneraci a klid. Tak to jsou zase takové pasivity, řekněme, i když velmi vědomé, jako je kontemplace, meditace. Takové to vědomé sklidnění, ve kterých naše mysl funguje na alfa vlnách, theta vlnách, delta vlnách, kdy vlastně se natolik sklidňuje, že se ocitáme na hraně spánku, ale takového vědomého spánku. Něco mezi bděním a spánkem, kdy mysl stále pozoruje, zapojuje svou všímavost, ale už je velmi vzdálená racionalitě, logice, analýze. A to jsou právě ty stavy mysli, ve kterých jsme velmi otevření vnímání svého vnitřního hlasu, který přichází z toho podvědomí nebo nevědomí. A to jsou právě ty chvíle, kdy si dokážeme odpovědět na otázku, která nás třeba delší dobu trápí. A kdy ta odpověď prostě přijde zevnitř. A my víme, že to tak je, protože to je naše vnitřní moudrost, která se projevila a kterou jsme vyslyšeli díky tomu, že jsme tu hlavu jednoduše sklidnili a přestali konečně logicky analyzovat to, co se děje kolem nás. A naopak jsme stočili tu pozornost víc dovnitř. Tak a co se týká stravy, tak třeba i čínská medicína pracuje se stravou v
s ohledem na to, jestli je to strava a pokrm, který spíš zahřívá, tak je spíš yangový, který se hodí využívat v chladných měsících roku, anebo je to naopak v létě, kdy potřebujeme tělo schladit a tedy si dopřáváme potraviny, které spíš schlazují, které jsou více jinové. Takže tady taky hledáme rovnováhu a dopřáváme si to, co víme, že v tom daném období našemu tělu nejlépe prospěje. Jsou i neutrální potraviny, mezi které řadíme třeba pluštěniny, semínka a ořechy. Ale potom mezi ty yangové potraviny, které já teda osobně mám velmi ráda, protože jsem přirozeně spíš zimomřivá, takže potřebuju zahřát, tak patří potraviny jako, veskrze se dá říct, živočišné výrobky, maso, vejce, mléčné výrobky, živočišná strava. Potom polévky, omáčky, také koření, hodně pikantní pálivé koření, jako zázvor, kardamon, hřebíček, skořice třeba. No a potom je to sladké sušené ovoce, cibule, česnek a samozřejmě také alkohol a káva. Takže všechny tyto potraviny nás jako vnitřně zahřívají. No a mezi ty, které nás chlazují, jsou to spíš takzvaně vlhké potraviny, tam patří hodně zelené potraviny, takže všechno z přírody, co je čerstvé a zelené. Potom taky hodně vodová zelenina, jako rajčata a okurky. Uvádí se třeba i kravské mléko, bylinné čaje, minerálky a spíš kyselejší ovoce. Takže to jsou všechno zase potraviny, které jsou schlazující. Dnes jsme hovořili o tom, jak na nás působí slunce svými hřejivými paprsky, jak živí svým teplem naše vnitřní slunce, náš solar, tady střed těla, kde kumulujeme tu svou životní sílu, teplo, energii. A tak, abychom ji vědomě využívali v rámci svého poslání, naplňování svého záměru a cestou za svým snem. A napůsobí na nás i měsíc svou sklidňující, harmonizující energií, která nás třeba inspiruje i v sebereflexi. A proto, abychom byli dlouho zdraví a vitální a užívali si život co nejdéle, tak je potřeba podpořit rovnováhu v tom životě. Tedy když se v jednu chvíli vychýlíme hodně k tomu sluníčku, jsme příliš aktivní, tak si zase vědomě vyvážíme tu energii, kterou jsme vydali, takže si odpočineme, ať už fyzicky, mentálně, tak se schladíme třeba i vědomou stravou. Tak, abychom byli pořád na té rovnováze. A já vám ještě na závěr ukážu dechové cvičení, které pochází z jogy. Říká se mu Nádi Shuddhana. A je to vědomý dech, který harmonizuje energetický tok v energetických kanálcích nádí, které jsme si zmiňovali na začátku. Jde, kudy prochází měsíční energie, která končí v levé nosní dírce. A pingala, která je sluneční a která končí v pravé nosní dírce. Náš biorytmus je řízen takzvaným cirkadiánním rytmem a my v určitých fázích dne pociťujeme nárůst energie a jindy zase pokles. A v těch daných obdobích, které trvají několik hodin, převyšuje v našem organismu, převažuje ta energetická dráha slunce, kdy máme víc energie, která tedy dýcháme i víc pravou nosní dírkou. A zase v jiných částech dne, zhruba po těch 6 hodinách, více dýcháme, aniž bychom si to třeba uvědomovali, levou nosní dírkou. Tedy více prochází energie tou idou, neboli měsíční dráhou, která je spíš sklidňující. A v této fázi dne nebo večera už jsme takový spíš unavenější a máme toho odpočívat. A proto, abychom to vyrovnali, tak můžeme použít právě vědomý dech Nádi Shuddhana, který harmonizuje
ty energetické dráhy v těle a harmonizuje celý náš organismus. Takže uchopíme tu ruku, kterou píšeme, já tedy vezmu pravou a uděláme si takzvanou nasikagramudru. Takže ukazováček a prostředníček si dám na střed čela do oblasti, kde se říká, že je třetí oko a mám prsteníček nebo malíček, volný k tomu, abych si ucpala jednonosní dírku a palec k tomu, abych si ucpala druhou. Takže já teď budu dýchat střídavým dechem, kdy se nadechnu oběma nosními dírkami, vydechnu levou, nadechnu levou, vydechnu pravou, nadechnu pravou a takhle střídám a udělám si třeba 10 dechových cyklů. A tímto to můžeme ukončit. A vlastně takto vědomě se můžeme harmonizovat každý den. Takže já vám to ukážu. Nasikagramudra, ukazováček, prostředníček na střed čela. Nadechnu a vydechnu levou nosní dírkou. Tou se nadechnu. Ucpu levou nosní dírku. Pravou vydechnu a nadechnu. A provedu opět výdech levou nosní dírkou, nadechnu a zase střídám. A tak to si pokračujte. Tak milé divačky a diváci videoportálu Kondice, já vám velmi děkuji za dnešní pozornost, kterou jste věnovali sami sobě, sebevzdělání a tak trošku sebereflexi a pohledu na svůj život. Já vám přeji krásný den a těším se na příště.